archivní kousek. Mi dala babička, když jsem se narodil. Tak. No, vkážte. Já to nenatáčím. Jsi píče. Natáčím. Čau, Bury, zdravím tě. Máš spálený nos. To jsem já. Ukáž? It's now. Je dobrá? Ne. Abych to nepil. To sluníčko je. To není moje tričko jenom, to je i mikina, co se polilo. A postříkalo. Vy jste se polili něčím? Ne, postříkali jenom. A čím? Mlíkem. Hele, a proč máte ten stan stržený? Teďka si málem vylila vodu. Protože jsem polil tvoji mikinu Byla jsem jí a zub. mám politý svoje tričko. Hele, a vy máte lemonda, nechcete jít ven s náma se podělit o tvrdej? Ne, máš pravdu, ale já jsem se o to snažil a oni mě chtějí pustit. Protože my máme venku medovinu a rum, tak pojďte. Ne, On mi pojď, roztrh stan. Bury. Nebo já za Martinovi nechám půlku. Ne, Bury, pojď. Jo? Musím ho být Na, kolečko, pojď. ne. Ne, musíte jít ven. Tohle musí jít na kůl. Bury, ruku ne Ne. na piči. Vydávej sem tadyhle tohleto, nebo to je... Nemáš tu pazouru. Tak tě vrátíme na náš level. Tohle, sorry. Bury. Ne, no, takhle víš to. No od sebe! Toho kopneš do těch koulů. Ne, od sebe. Stiskni to ještě jednou. No, mám. Ještě jednou, to stiskni. Počkej, kde to je? Tady. Počkej, tady. Tam je ten... Tady. Jo. Jo, i ty čuráko! A to pohoj. Tohle ty drogy v autě, to mi tam někdo musel hodit. A teď začneme zpívat toho. Platí jen na pouze práškovací letadlo. Kouzlo s igelitem. Mám igelit? Už ho nemám. A kachny neradi kamení. Tady jste dovolený, vole. To je makat. Začíná nám šichtam, jo. Máky kůk? Kůk na svět. Ne, ty vole, on nekoukne nejdřív na nás, on se nejdřív koukne na mobil, vole, se mu napíše mladá, vole. A pak ty vole, se zaleze. Ukaj. Největší bordel na vodě. Roztrhanej stan. Nesprávně upevněnej stan, nesprávně napnutý. Jo. Amatérismus, vidíte to. To by se soudruhu nelíbilo. To je hazard s lidskými životy. Doslova hazard. Nesprávně vypnutý. Roztrhaný. Tohle tam se nehodí ani pro bezdomovce. Ano, ne. No, bezdomovec si nevzal. Ujíst tam.